A už bych ten mobil ani nemusel jít hledat. Čestě volá doprovod, slyšíme se? No. Kde vás teď mám? Máme. Kde se nacházíte teď? Za Žďárem. Na který? Benzina před vjezdem do Žďáru. Tak my jsme za Žďárem. To je špatně. No ale z který strany, jestli ne, úplně... Ne, tam, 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 tam na to. Tam je dobrý kafe.